Krásný den, tady Rozálka. Moc vás všechny zdravíme, tady Patricia Bereny. A obě dohromady jsme Belle Passion. Dnes bych vám ráda ukázala, jak používat čokoládové transferfolie. Můžete mi ozdobit linecké nebo jiné cukroví, zákusky, tabulkovou čokoládu, pralinky anebo vytvořit čokoládový obrázek, kterým pak ozdobíte dort, cupcakey, zákusky nebo cokoliv jiného. Lze tedy ozdobit prakticky cokoliv, co chceme namočit do čokolády a zároveň to má rovnou plochu. V tomto videu budeme zdobit linecké cukroví, které ale nemusí být i na Vánoce, ale můžeme ho upéct i na Velikonoce, Valentína nebo i na narozeniny. Tak pusťme se do toho. Čokoládová transferfolie je plastová folie, na které je z jedné strany nastříkáno kakaové máslo a jedlými barvami natištěn obrázek. Z jedné strany je lesklá a z druhé strany matná. Transferfolie se dá bez problémů stříhat, ale musíme dát pozor, abychom kakaové máslo omylem nepoškrábali. Nejprve si vyzkoušíme, jestli nám obrázky pasují na vybrané sušenky. Jakým způsobem můžeme obrázky upravit například v programu Word, vám ukážu v dalším videu. A pokud žijete v Čechách nebo v Německu, tak pro mě není problém je vám podle vašeho přání vytisknout a poslat. Když jsme se ujistili, že nám vybrané obrázky sedí správně k vybraným sušenkám, tak folii nastříháme na jednotlivé obrázky. Musíme počítat s tím, že pokud je vystřižená folie menší než vybraná sušenka, tak se nám okraj folie do čokolády obtiskne. To můžeme samozřejmě využít jako přednost a okraj přiznat, nebo je využít pro další zdobení. Takovéto zdobení vám ukážu na konci videa, kdy sušenky budeme zdobit čokoládovými kapičkami. Pokud ale nechceme vůbec žádný okraj, aby byl vidět na sušence a chceme tam mít pouze obrázek, tak musí být folie větší než je sušenka. Tím sice spotřebujeme větší množství folie, ale zase budeme mít sušenky krásně čisté a hladké. Na vodní lázeň si připravíme 2 různě velké hrnce, jeden větší, do něhož napustíme vodu a postavíme ji na plotnu, pak druhý menší, který postavíme na něj. Velikost hrnce přizpůsobíme množství čokolády, které potřebujeme a které chceme rozpouštět, ale i velikosti sušenek, které chceme namáčet. Kontaktu s rozpáleným dnem mohou zabránit špejle, na které menší hrnec s čokoládou postavíme. Při zahřívání bílé čokolády bychom neměli přesáhnout 50 stupňů Celsia. Vždy je dobré použít čokoládu s vysokým obsahem kakaa a kakaového másla, ale takovouto čokoládu musíme po rozpuštění ještě vytemperovat. Pouze když koupíme čokoládovou polevu, tak tu už temperovat nemusíme. Když teplota příliš stoupá, tak čokoládu na chvíli odstavíme z lázně. Teplota bílé čokolády pro použití na transferfolie musí být mezi 30 a 40 stupni Celsia. A nyní si dáme všechny připravené věci dohromady. Transferfolie rozstříhané na jednotlivé obrázky, upečené a případně slepené linecké nebo jiné cukroví, bílou vytemperovanou čokoládu nebo polevu rozehřátou na 30 až 40 stupňů Celsia a nějakou odkladovou plochu. Já mám zde na odkapání sušenek připravené kovové tyčky, ale výborné je i sítko. Sušenku namočíme do čokolády a transferfolii na ní připlácneme hrubou stranou, tedy tou matnou stranou, která je postříkaná kakaovým máslem přímo na čokoládu. Nyní je důležité, abychom vytlačili všechny vzduchové bublinky ven. Když nám nějaká vzduchová bublinka zůstane pod transferfolií, tak se nám tam obrázek neobtiskne a místo toho nám tam zůstane ošklivý prázdný flek. Nyní můžeme s obrázkem ještě chvíli hýbat a vycentrovat jej. Potom ji opatrně položíme na tyčky nebo na sítko, aby čokoláda okapala, a pak všechny sušenky dáme do lednice na 20 až 30 minut stuhnout. Tady vidíte příklad, kdy jsem schválně udělala menší obrázek, kdy se nám celá folie obtiskne do čokolády a ti nám vytvoří okraj.
Takovýto okraj může vypadat velice pěkně, zvláště když máme obrázek ustřižený pravidelně. Pokud tam ale tento okraj nechceme, tak buď můžeme sušenku na tomto místě dozdobit, například kapičkami čokolády, jako vidíte na konci videa, nebo musíte ustřihnout obrázek větší, aby tam žádný okraj nevznikl. Nyní necháme všechny sušenky v lednici stuhnout. Když se přesvědčíme, že je čokoláda úplně tuhá, tak můžeme opatrně odstranit přenosovou folii. Okraje sušenek začistíme a uhladíme, tak aby kraje nebyly ostré a aby sušenka měla krásný, čistý a hladký tvar. No a nyní se můžeme pustit do zdobení. Můžeme samozřejmě zdobit i zdobícím sáčkem, ale protože čokoláda poměrně rychle tuhne, tak se často zdobící hrdlo ucpává, zvláště když chceme velmi jemné zdobení. Mně se velmi osvědčila tato tečkovací pera, která mají na konci kuličku. Dají se koupit i celé sady, které mají tuto kuličku různě velikou a tím můžeme vytvářet různě velké puntíky. Na obrazovku jsem vám vypsala nejčastější názvy, pod kterými je můžete vyhledat a dole do popisu jsem vám umístila odkazy, kde jsem je koupila já a které mám vyzkoušené. Pokud nic takového nemáte ani nechcete do toho investovat, tak vůbec nevadí, protože vám pro začátek a na vyzkoušení stačí úplně pastelka nebo tužka, do které píchneme špendlík. Hlavičku špendlíku pak namáčíme do čokolády a pak jednotlivé kapičky čokolády pak přenášíme na sušenku. Je to podobné jako u zdobení kraslic voskem.
se vám video líbilo. Taky nám dalo děsně práce. A proto nás obě moc potěší, když kliknete na odebírat. Kdo nás už odebírá, tak může dát like nebo napsat komentář. To nám udělá velkou radost. Taky nás můžete sledovat na Instagramu nebo Facebooku. A nezapomeňte se podívat na všechny odkazy pod videem, které jsme pro vás nachystali. Loučí se s vámi A doufám, že ne na dlouho. Rosalie A Patricie.